Pumy, jak se těšíš na dnešní zápas, na dnešní derby? Hodně. To je skvělý. Pumy chodí jako první. Ahoj, Pepe. Ahoj. Kde se to váš, Pepe? Ahoj. Ahoj. Kde ty vyležíš? Proč se tejpuješ? Abych si neudělal výron. Už jsi měl výron? Měl. Kolik rád? To už ani prostě na rukou na to nestačí. Sakra, jaký mladý kluk. Jak se těšíš na zápas? Popevím zadky. Jo? Jo. Zákaz jako poslední, Pavel, klasika. Jak se cítíš, Kubo? Já se cítím dobře, a co ty? Já se cítím skvěle. Jo? Jo, ještě to představím ve vítězství. Budu úplně spokojený. Šušan tady, šau. Oni neříkají, jsem tady dál, nebo co podobně. Ne, já jsem si, ale jak to říkám. Jde, jo? Já. Sparta! Pepino. Ahoj. Tak jak kluci, jsou připravení? Kluci jsou na 100% připravení a dají do toho úplně všechno. Natěšený jsou? Jsou natěšený. Rozehřátý? Dneska je převálcujou. Skvělý. Dneska máme vítězství v kapse. Yes. Tak hráči, nebudu vám k tomu říkat za stolik, všechny je víceméně znáte, kde ten nebezpečí hrozí největší. Všichni, když se podíváte na jejich statistiky, tam je asi 6 hráčů, kteří mají 10, mezi 10 a 13 bodama průměr střelecky. Jediný, kdo se z toho vymyká, je Švejcar, který má 16, takže tam může být nebezpečný dokoliv. To znamená, budeme hrát naši obranu úplně přesně tak, jak máte podle pravidel. Thank you.
nebudeme odstupovat tak daleko od střelců, anebo tak, aby jsme stihli k ním doběhnout, vole. Teďka střílí úplně otevřenou střelu v poslední vteřině, vole. Musíš říkat, že nespět a 40, radši z nuly, ty vole. A to je jenom hlava, vole. Tohle to není nic jiného, vole. To je jenom, vole, začít nad tím přemýšlet. Válka. Ondra zazářil, dal to na sebe jako správný lídr. A kolik dal? 32? 33? 35? Ne. Milion. Milion plus 30. Super, jsem za kluky pyšný. Zvládli jsme to ke konci. A zase jsme Lembova střela. Martias bránil skvěle. Myslím, že můžeme radovat z vítězství. Myslím si, že... Ne, super, můžu říct, že zasloužený, ale musím říct, že to nesou. Cizem! Další!